Vážení hosté, dovolte, abych vás přivítal na dnešním koncertu. My bychom rádi spolu s obecním úřadem založili takovou tradici trnáveckých koncertů, tak přibližně dvakrát do roka, jeden koncert na podzim, druhý na jaře. A v rámci této tradice, která je mladá, ale doufejme, se ujme, zde vítám skupinu Neřeš. To na světě hledej si sám, truhlář ti spočte letokruhy, červotoč v parketě, suk nebo rám, plevel, co mívá kořen tuhý, plevel, co mívá kořen jak. My jsme vlastně začali hrát s Vítkem Sázavským v roce 1979, pak se k nám přidala Zuzana Navarová v roce 1980 v minulém tisíciletí a hráli jsme asi 15 let do roku 1994, pak jsme se rozešli po dobrém, pak jsme dělali s Jarkem Nohavicou asi 5 let a dělali jsme takový s Vítkem Sázavským takovou producenskou dvojici. Jestli znáte desky Tři čůníci nebo Divné století, Moje smutné srdce nebo Mickey Mouse, tak to jsme dali pro Jarka, dokonce jsme hráli v kapele, z toho je ta deska koncert Jaromír Nohavica, kapela. No a potom vznikla vlastně kapela Neřeš, my jsme se kdysi totiž se Zuzkou Navarovou domluvili, že nebudeme používat nerez, tak jsme si tam přidali váháčky, aby tam byla ta kontinuita. A je to vlastně, původně to byla kapela Jarka Nohavici, která pokračovala dál, když on se rozhodl hrát zase sám. No a v roce 2000 nás oslovila Maruška Rotrová a od té doby hrajeme solově nebo doprovázíme tuhletu skvělou zpěvačku dodnes. Mada je úplně úžasná, letos vyrážíme. Zase na turné budeme i v Pardubicích. Ty jste vydali takové jedno zvláštní vánoční CDčko, jak vás to napadlo? No tak my se ty písničky sešly postupně a můj kamarád, scénárista Roman Kopřivík řekl, udělejte z toho desku písnička o prskavce, o vánoční stromečku, o tom, jak se pete Vánočka, o rybích kostech. A tak jsme to dali dohromady, já jsem to ještě propojil takovýma průpovídkama, kde mluví jakoby starý lidový písmák, Helmut Hružvava, moudrým hlasem tam promlouvá a je to celé to je mystifikace samozřejmě, ale my ty písničky hrajeme velice rádi v tento čas adventní, kdy rozsvěcíme různé stromy po různých městech, tak se ty písničky hodí. Kromě toho hrajeme ještě krkonošské, slezské, moravské koledy a užíváme si to. My jsme dělali muziku do filmu Román pro muže a teď jsme dělali vlastně jako hudbu i nějaký písničky do Vinařů, první řada i druhá řada, která teďka právě běží. Tak je tam ta písnička Vytáhni špunt, víno je grunt. Kdo ho pomlouvá, ten je lump. Kdo tady krásně v Trnávce? Na zemi popel svíčit chamy, plameny šlehly mezi